Hello, tady Aneta. Přátelé, u dalšího dílu deníku Bacilky, který bude letos, teda tentokrát, o MHD. Začneme asi tím nejčastějším a tím nejpravidelnějším, co jí lidi jezdí, a to je tramvaj, že jo? No, tak holky, často se mi stává, že když nastupuju do tramvaje, která je taková trošku, to je taková ta na těch kolečkách, nebo jak bych to popsala, co není úplně uzemněná, tak jakmile je prázdnější, tak se to se mnou vždycky tak hezky zakinklá. Tak já bych doporučovala, počkejte si, až bude ta tramvaj plnější, jo? Aby náhodou se na vás nepřevrátila, to by byl mazec. Můj táta vždycky říká, za tramvají a za ženskou, v našich případech za chlapama, se prostě neběhá. A má pravdu, protože holky, jakmile máme trošku větší vnady, tak si představte, jak běžíte na tramvaj, jo? A je to takový to, nevidím tramvaj, vidím tramvaj, nevidím tramvaj, vidím tramvaj, nevidím tramvaj, vidím tramvaj. Ono se tam toho nahrne trošku víc, když běžím, teď sedím, že? Ale ukazovat vám to nechci. Celkově taková jedna dobrá rada nad zlatoholky. Nikdy neskákejte před žádný dopravní prostředek. Bylo by to drahý. Dalším častým dopravním prostředkem, který najdete úplně všude, je autobus. Jo, takovej bus. Ten se taky zajímavě kinklá a zvlášť příjemný to je, když zatáčí a vy se držíte těch pohyblivých držátek. Je, holky, to nedělejte. Prostě vypadáme komicky, vypadáme jak takový ty zvířátka na pružinkách. Takže radši se držet pořádný pevný tyče. A to vždycky. Víc baculek v buse? No to je paráda. Pojedete sice pomaleji, ale bezpečněji. Celkově v MHD se vyplatí stát vždycky poblíž baculky. Jo, vyhubený, vytipujte si nás, protože kdyby náhodou byla nehoda, tak vždycky spadnete do měkkýho. Mým oblíbeným dopravním prostředkem je metro. No je to parádní lábuš, zvlášť když jsou takovýhle vedra venku, tak je tam příjemný chládeček, je tam hodně prostoru, ale teda jediný nepříjemný jsou jezdící schody. Tam pravda, holky, pozor, aby jsme neuvízli, a teda nejhorší noční můra je, když já jsem dole a schody nejedou. No a tři takový důležitý a zásadní rady na závěr. Holky, nebojte se. Revizor opravdu nemá právo po vás chtít dvě jízdenky. Jasný? I když pravda, že v životě byste neměli sedět jedním zadkem na dvou židlích. I když u nás a v MHD se to občas stane. Když vás kdokoliv pouští sednout v domnění, že brzo, ale opravdu brzo budete rodit, tak se vůbec nežinírujte, holky. Využijte toho a na férovku si sedněte. Ještě se usmějte a můžete si i to bříško pohladit, aby to mělo ten správný efekt. Děsně mě štve, že většina lidí, abych neřekla všichni, si myslej, že když jsme tlustí, tak automaticky se potíme a co? Smrdíme. Ne, ten smrad v MHD nejde z nás. My se možná potíme jako každý normální smrtelník, když je venku 50 stupňů, že jo? Proč ne? Ale nesmrdíme. Opravdu nesmrdíme. Baculky jsou druh velice čistotnej a navíc když už, tak voní po jídle. Aby bylo jasno.